Prosím pěkně, dneska už je to po šestý. Vy možná vzpomínáte takový ty pamětníci před 6 lety tady na náměstí. Bylo pouze 30 motorek. Minulý rok jich bylo už 550. A tam Michal spočítá, kolik jich je dneska. Kováče vlastně mezi mostem a mezi lidem nahoru, zpátky na náměstí. Ještě bych možná připomenul to heslo, tady vlastně. Takže parádní den na Vrchlabském náměstí. Jo, prosím vás jenom ještě jedna taková zásadní informace. Já jsem krajně nechodobinický. A druhé májové poledne vypadá. Takže ještě jednou nádherný den tady probíhá v tuhle chvíli 6. motorkářské požehnání. 20 motorek. Naprostý rekord. Před 6 lety pár takových malých nevinných motorčiček a dneska 620 pořádných mašin.